Rozkazy, majore. Upřímně si nejsem jistý, co si o tom budete myslet. Máme zastavit na stanici Jurga. Čeká tam na nás nějaká žena, paní Demidová. Cestuje s 5 dětmi a 1 mužem. Z nějakého důvodu jsme byli požádáni, abychom je vzali sebou a bezpečně je doprovodili až do Nížně-Udinsku. Víc toho nevíme. Odpověděl bych jim, ale už jsme dostali rozkaz, abychom se po podrobnostech nepídili. Netřeba říkat, že je to velmi neobvyklé. Doporučoval bych postupatrně a zeptat se paní Demidové na okolnosti její cesty. Něco mi na tom prostě nesedí. Kontrola vagónu, Herr Kommandant Langer, vítejte 17. epizoda Last Train Home, cesta do Jugry a vyzvednout nějakou podezřelou a prach bínou rodinu. Cesta do Vladivostoku už se krátí, už jsme za polovinou, tak nějak lehce, ne nějak statistiky a stavy našich zásob jsou celkem přijatelný. Já jsem teda tady furt se snažím trošku toho drápa a ty mý nejlepší jednotky do lesů jako odpočinou, takže tady zbytečně stojím nebo pravu, nedělám nic, v podstatě jako nepovinná zastávka, kapitán Langer je trošku nervózní, ale já musím to tady trošku zaplínout z četě, jednak, že jsem nakonec udělal četu rybářskou bez nějakých specialistů, no. Zkrátka ho musíme riskovat a mezi tím aspoň se nám uzdraví ty, který potřebujeme a bude to dobré. Já se tady se teda ozývám, aby jsme se vyrazili do té Jugry, protože tam předpokládám, že bude nějaký hlavní quest. A pak máme samozřejmě ještě tu vesnici, kde držíme rodiny v zajetí. Takže ať už se nebude jediný z no se blbě skloňuje tady len to, ale každopádně v Kajle tam už dneska určitě něco se bude odehrávat. Tak, dostaneme se do Jugry, kde je teda složení vlaku a obchodní, tak se ještě nezačneme nějakou misi, ale nám to asi hned napíše nějaký přesně tak záhadná rodina. Přijíždíte k působivé nádražní budově v Jurze, takže Jurze, už víš neřád, jak to skloně. Když vystoupíte, žena ve středních letech, ovázaná velkou šálou, přispěchá k jednomu z tvých vojáků, slyšíš, jak zmiňuje tvé jméno a voják pokyne tvým směrem. Odhaleně se rozejde k tobě a cestou odstrkává legionáře. Jmenuje se Maria Demidová, Vyvelíte těmto legionářům? Já jsem Maria Demeterová. Domnívám se, že máte rozkaz převést mou rodinu do Nížně-Udinsku. Jak rozkaz? Rozkaz nedostal, to je na mé svobodné vůli, madam. Netočte mi. Díky klidnému hlasu a přísnému pohledu budí dojem neochvějnosti. Jsem velitel a mám takové rozkazy, ano. Jaj. Provedete ty rozkazy? Řekl mi, že rozkazy posloucháte bez otázek. Vaše provizorní vláda mě o tom ujistila. Jaj. Naše provizorní vláda je nějaká chytrá, ona s náma nekomunikuje, ale tady koukám, rozvěšuje letáčky, ty bude, že nabíráme jak taxi službu. No, to se přesně uvidí. Kdo přesně vás o tom ujistil? Kdo jste vy? Já kapitán Langer. Její hlas je přísný a hrozivý. Podezíravě se navzájem prohlížejí. Jsem voják, legionář. Proč potřebujete ozbrojený doprovod z cizí země? Zajímavá otázka, pane Langere. Máte můj, jakoby, máte můj obdiv. Jeden muž jménem Hinek Pregler tvrdil, že je zástupce vaší vlády. Pokud chcete dodržet slib tohoto muže, prosím, dejme se na cestu hned. Jsme připraveni nastoupit na váš vlak. Ne, dokud nám neřeknete, o co tady jde. No to bych, jakoby, tak. Jsme sedmičlá rodina a potřebujeme, jak tam asi narvu sedmičlou rodinu, když tam mám už vozy jenom pro 6. Jsme sedmičlá rodina a potřebujeme pomoc. Narodili jsme se v Rusku a v Rusku také zemřeme, ale ne tady a ne dnes. Aha. Takže ve vlaku a zítra. Majore, Preglera znám, jestli si myslí, že jí máme pomoc, tak mi to stačí. Navrhuji, abychom vyhovili. Dobře, ale nemám z té dohody radost. Nezejde z toho nic dobrého. No tohle smrdí, já bych je nechal na kolí a jel. Bůh vám žehnej, majore, později vám všechno vysvětlím, slibuji. Později, no, až budeme na kaši tam všichni ležet. Dobrá, takže s očividnou úlevou se usměje a odběhne svolat svou rodinu. Byl to vdřelý, laskavý úsměv. Máš pocit, že takový má málo kdy. No, to ona si jo. Raš, ple. Je. Tak, nebýt Preglera, řekl bych, že se provizorní vláda zblázdila. No což, nezbývá nám než věřit. Majore, jen si říkám, kde přesně bude sedmičlá rodina splat? Teď ten... Sakra, já vím, proč tady vylím. Mám přehled. Trochu tě překvapuje, že se tvůj poradce ponížil tím, že jsi se zeptal na radu.
Upřímně, kapitáne, nemám nejmenší tušení. Marie, její manžel Asky a 5 dětí, 4 dávky a 1 chlapec. Sleduje se vojáky, jak jim pomáhají do vlaku, tvůj poradce se na to vážně dívá a je celá situace očivně zmatený. No to je, já čekám nejhorší, já čekám, že tam budeme se ve finále ještě jednou legionáře nechat, protože nebudeme mít místo. Ale tak jakoby v pohodě, a kde spí? Kam, ještě na mostě nastoupili, boha. Kde jste? Kam jsme je dali, do dílenskýho nebo do kuchařskýho, kde budou chrápat? Jaj. Dáme do dělostřeleckých pozic. Dobrá, takže přes rodinu do Nižně Gugursku a ten je až někde. To je až na konci té mapy ves, tak ne, to je Krasnojarsky. Ježiš, no podobně ves, tak fakt až tady. Kouk, co to je dálka? Kam vede ta železnice? No fakt, že jo, až do, tady do Niž, přes celou Sibir. Ženská bláznivá. Praštěná. Tak počkej, tak co mi? No počkej, obchodník, tím začneme, tam se uklidníme, palivo, no, ale má hodně peněz, takže já mu prodám opět zase po klasicku něco ze svých pramálo zásob. Já bych jako něco potunil, no, na tom vlaku, ale pravdu je, že já jako nemám moc co? Víme, herr komandant? Víme, herr komandant? Jakoby, když se na to podíváš, podívej, co bych tam jako vytunil. Když se podíváme na dělostřelecký vagón, tak tam bych maximálně snížil šanci na pracovní nehody. O 50%, to mě nějak zatím nezrušuje, protože jsme žádné pracovní nehody neměli, takže jako to zateplení tam taky nikdo neřve, že by tam byl nějaký průser, tady to mám. Odolnost je jasná. Jo, co se týče, tady bych mohl maximálně jako opravovat, to bych mohl, no. 30, dáme tam dva dílníky, opravte to. To je ten dílenský přece, no, a pak jsem tady měl ještě jeden ten pěchotní, jo. 30, tak tady bych dal ještě nějaký borce, co jsou třeba tady v četě. Tak, dáme si starat se trošku, přece zase je fakt, že budeme prorážet možná nějaký záterasy, ona ta odolnost těch vagónů se asi nestratí, tady by tak ono se docela namlátili, nějaký to bombardováníčko. Opravdu ztracenou odolnost. No a to nechám takhle, já bych teda ještě jako doporučil tady, ten opravuje, ta vyrábí. Dělostřelecká pozice je teď sice nepotřebná, nicméně. No tak to nechám, počkáme, až se to doopraví. Postupně aspoň trošku něco málo doopravit. Ty vagóny, až jsem se chtěl podívat na vyzlepšení ty lokomotivy, protože tu já stejně budu prodávat, to vím už teď. Ale ze spalování paliva o 20%. Něco bych tam jako poslal, no ale to je všechno dřevo. Aspoň na tom začátku, tak tady vy jste dorybařili určitě, ne, ještě ne. No nic, my vyrazíme, já to trošku šoupnu tady přece, asi se podívám rovno do té, já vyberu ty věci, podíváme se rovno do té kajly, ať se to trošku zase šoupne, čase vleče a nic. No, já četu sice jako mám, to je problém s těma nábojem, prostě, no, když máš tři čety venku, všichni mají u sebe náboje, no něco jsem dal dohromady, no tady, tam je tam přijde jako zbytečný granátník ho tam dávat, když v podstatě nemá čím střílet. Ale měla by to být lehká mise, no tak já to prostě risknu. Navíc jsme zkušený tým legionářů a já nemůžu si dovolit prostě všechny nechávat vždycky jenom kvůli nějaké věci někde, to prostě nedává smysl, takže já to nechám takhle, vybereme si tady les bylinkář, podívej se, co všechno jsem teď našel. No, konečně se, ježiši Kriste, konečně když se mi trošku vyskyl, a jo, hele, 64 bylin, jako 18 jídla, je to hned zná, když tam poznáš zkušený vojáky, tak ještě tu převelím semhle. Čeká u bodu les, přesměrovat, ty lidi jdete zatím semhle, vy mi dojdete do týkali. Takže to jde úplně krásně, zatím teda, no tady to bude možná dneska trošku hektické, ale snad to zvládneme. Nechám stát vlak, já tam udělal nějaký ty nezbytné opravy, když teda nerad, ale investoval jsem u všeho, u té odolnosti. Takže jsem se snažil si všechno skoro opravit, ale je fakt, že poškození se to nezdá, on se to nastřádá, tu ti něco poškodí. Měl jsem to trošku pobitý. Tak, ty tady teď mi teda vyberte vesnicu. Tam já doufám, že teda naleznete též nějaké zajímavé suroviny. No a my už se jdeme podívat do té vesnice, o které nám tady hovořili v minulé epizodě. Jak to tam teda funguje?
Tvoji vojáci se blíží k vesnici ze severozápadu. Zkusit to z jakéhokoliv jiného směru by nedávalo smysl. Lidi jsou v podstatě všude. Starostů v dům je přímo uprostřed vesnice. To už tak jako bývá. Molo s bednami, které mělo obsahovat zbraně, je vidět na cestě k domu. Tohle by měl být tvůj první cíl. Díky informacím, které máš o pohybu rudých hlídek, se ty vojáci dokážou dostat k prvnímu domu ve vesnici, aniž by se jich nikdo všimnul. Někteří ti vojáci vypadají nervózně. Pokud tam půjdeš, rudí budou všude kolem. Tohle je poslední možnost se otočit a nechat vesnici svému osudu. Jdeme na to, herr komandant. Rudí zběhové říkají, že místní starosta potřebuje naši pomoc, aby zlikvidoval rudé, kteří obsadili vesnici. Vesnice je na ostrově a rudými se to tam jen hemží. Takže bychom měli zkusit najít bezpečnou cestu. Podíváme se i na Molo. Určitě tam bude nádherná příroda. Herr komandant. Blitzkrieg. Přesouvám se. Chci vidět Blitzkrieg. Tak, mám dělostřelectvo, mám podporu, takže se není čeho bát, ty brďo. Či? Poslouchám. Ne, bylo by fakt dobrý ode mě, neřáde. Přijde, ty jsi nevzal plusku, jsem salek. Bylo by fakt dobrý, neřáde, kdyby si se soustředil a zkusil to udělat na stealth, ty brďo. Udělej to, pro svou četu. Udělej to pro svou četu. Ne, vyšetři nábojů, ne, že by mě to nějak vzrušovalo, ale... A, babuška. Star babuška. Jak se vede? Vyhoď do vzduchu, jsem tam na ní navalili legionáři. Vyhoď do vzduchu, bedny se zbrát, proč vyhodit? Proč, co to je zase za... Hledám kryt. Hledej kryt, pojď tady, tady se mi to líbí, tady se dá dobře jakoby maskovat. Ale zase se obávám. Udej tady nějaký fokus, jestli tady bych, víš, jako nějaký jídlo, pytel s jídlem, něco, či, a vypadá to, že ne. Vaše rozkazy, pane? Tak, nepřijatel, to je v cajku. Ano. Ještě jsme všichni ticho šlápci. Tak šup, jeden tady do kříku. Jaj, oni, aha, no, no, tak pozdě, no, bohužel, tak se bude zase střílet. Tady se prostě, ty koks, nedá šetřit nábojema. Vaše rozkazy! Idem do útoku! A proč jsi, jo, ty jsi v silent mode. Sorry, no, mělo to. Ježiši Kriste, neřád je nepoučitelný, pořád je nepoučitelný. Připravený. Nevydáš nic. Oni nebyli v silent mode, no opět. Tak, bum, první zbraň. Tak se pozrieme, co tam je. Jo, materiál. Materiál. Ale prosím, šetři nějak tu munici. Šetři nějak tu munici. Jsou tu a stojím privát, ale hele, střelí vole. Cože? Poču, už idem! Tuto pojde. Rozumím. Poč, jsem na cestě. Já to vždycky zapomenu pauznout. Ano. Ano, idem na pozíciu. No jo, ale těch strát zase, kolik mi zostálo sil a všeho. Prčí z granátní mrtvej. Jasná věc. Nechal nalákat, jo. No jo, oni tady mají pozorovatel, no jo, neřáde. Zaujímám pozíciu. Počúvam. Zkusíme to udělat na stealth, kolik hraju, 4 minuty tu misi. Už je tady 10 mrtvej, 100 nábojů vystřílený. Jasné, chápem. No, připravený. Chápem. Ha, sledujte, jako to horí. Sleduju, je to úplně báječný pocit. Podle rozkazu. Tak, podle rozkazu postupem... Stealth, prosím. Stále to platí. Ano, pane. No, zase musím uznat, že jdeme jakoby jako vojáci celkem slušně. To zase ne, že ne. Celkem jako v rychlosti. Už je vidět, že už máme nějaký ten grif vojenský za sebou. Těžká zbraň, Aj, Krytesa, prý, jo, tady. Ale tam bych ti nejradši hodil jednu dělostřeleckou, ale... Pane, všetko, čo nájdem. Zkusíme to projít ze zhora, ale pochybuji, že to bude. Tady si myslím, že ještě ano, naopak budou nějaký vojáci a podobně. Takže není to nic asi evidentní. Což je divný. Připravený. Tohle je těžký, no. Nebo těžký, no. Jak tam jako naběhnout nepozorovaně. Som na cestě. Tady se asi nikam jako nedostanu. Jenže by tady byla nějaká speciální zbraň nebo něco. Kryjem se. Krýsa. Nic tam není. Prostor velký jak blázen. A nikde nic. Ale ještě zkusím takhle jen tak nenápadně.
Protože mi to nedá. Třeba tady by náhodou. To si se pozvěděl jak blázen. No nic, tak co my teď tady budeme dělat, jo? Ha. Ale nevím, jestli sniper. Pane? Sniper tam podle mě jako nedostřelí bez. Ale přemýšlel jsem. To bych zkusit teoreticky mohl. Podle rozkazu. O jenom vyláka zkusit trošku. Tamhle. Vidím nepriateľa. Jo, a zkusit ho odlákat jeho pozornost. Nepriateľ. Rozumiem. Mením pozíciu. A on myslím ten fokus, hm? Rozumiem. Ano. Já se obávám, že já ho odsadně se střelím, že jo? Ukončím jeho trápení. Vaše rozkazy, pane. Vyrážam. Ty koksole. Kdyby ta hlídka. Já to dám. Ten fotazník. Ach, čo? To dost. No já nevím, ty mi tam ustřílej. Tam počkat. Oni by šli podle mě všichni na jeden záten. Nic, dáme tam druhý, no. To se nedá nic dělat. Musíme tam no to už tam asi neklopne. To a teď bych tam prdnul. Ne, pojď, pojď. Pojď to, že jak to zkusit? On mě prostě ustřílí. Granátník tam nedohodím, hledě na to, že já nemám granát, hele. No ale ten tam na to nedohodím. To bych musel se dostat někam. Ne. Nesmysl. Bum. Vyřešeno. Dobrý nápad. Vyrážám. Tady byl ten klíč tady. Tady jsou ještě vojáci. Tak počkej, ty vyřešíme. Stealthem. Vaše rozkazy? Ano, pane. Vaše rozkazy, pane. Uprvěný. Ano, ano, pane. Poslouchám. Tak, první pojď tento. Je synem smrti. Ty stoj! Už jdu? Stojím. Stojím. Jdu do krytu. Pojď jako druhý. Připraven. Pojď jako třetí. Vidím nepřítele. Ano. Kdo zděs? Hledám kryt. Vaše plány, pane. Nebo akce teď zet. Šup. Čekám na hned tam budu. Tak počkej, ještě ten jeden, aby nás nepřekvapil. Tady máme ty klíče. To ano. Si určitě chceme vzít. Jsem na cestě. Poslouchám, pane. Nemusím jít silent modu. Našla jsem klíč. Našla jsem klíč. Barborka. Dobrý nápad. Ano. Palivo. Podívej. Opravářská sada, tak to by se nám taky asi teoreticky mělo hodit. Našla jsem opravářskou sadu. Na cestě, pane. Postarám se o to, pane. Látky. Čup. Dobrý nápad. Vyrážím. To by šlo. A starosta je tady. Lékárnička. Ano. Tady se podíváme, co ukrývá naše zahradu, nějaký suroviny s jídlem, to je jasný. Ano. Látka. Ten voják tady furt ještě někde lozíl. Palivo. Tady je starosta, tamhle most, tam se to ještě asi posune. Ale ještě bych se šel podívat. Vaše rozkazy jsou na cestě. Někam semhle.
Kde? Já tady. Aha. Jasný, to je v pohodě. Pojď někam sem, ale se schovat. Pane? Ano. Tam lékárničku. Připraven. Ty pojď za týmem Alfa. Rozkazy, pane? Jdu na pozici. Pojď na pozici. Tady se něco zahlíd, ano. Hledám kryt. Co to je? To je kus plotu, to mám jako vzít. Ani opane, ani nic. Co to jako je? Rozumím. Vidím mě, priateľa. Ano? Jaj. Skontrolujem pozíciu. Počúvam. Idem na pozíciu. Vyrážam. Ještě něco jako jo, tamhle ten most, jasný. Nepriateľ. Dobrý, tady teda nic jako jo. Ano, rozumím. Střelil do pušky. Ano, pane. Pro mě to starostí. Legionáři, moji přátelé vás našli, díky bohu. Rudí chystají něco velkého. Jižní most je zabarikádovaný. Nejspíš na ně nemůžete vyrazit přímo. Běžte radši kolem kostela. Ukryl jsem tam dokumenty o misích rudých. Ať už mají za lubem, co chtějí, budou se bránit, jak to jen půjde. Ale když uspějete, získáme opět svobodu. Svoboda! Ale zaujímám pozici. Počkej. Wow. Vlci. No tak ty mě snad nemůžou ohrozit za řekou, ale... Slouchám. Tady. Do krytu. Jsem na cestě. Si tady musím rozmístit svoje jednotky. Čekám na rozkazy. A ticho, chlapi. Hned tam budu. Tady ještě ty zdivočelí psi, pro boha. Ano, pane, nepriateľ. Tady kde? U kostela někde. Hned tam budu. Já tady, a to je ten, ty tady chodí vlastně dokola, to je ta hlídka, jasný. Tak to vyřeším, doufám. Na to si počkám a tady to čistí, ten chodil teda furt jenom dokola, ha. Úplně suše. A pak tady jsou ještě tady ty dva. Někde. Pozriem sa. Vidím mě, priateľa. Dobrý. To asi by neměl být taky problém. To zvládnout. Pane? Musím se někam schovat. Naše plány, pane? Zatím teda budem postupovat dopředu. Třeba se tady nějaký Franta, kterýho mámhle kněz, ten nám nevadí. To je hodný člověk. Vaše rozkazy, paně. Tady ten se tady kde objevil. Jak se tam dostal? Aha, tady se to dalo přebrodit, vidíš to. Vidím mě, priateľa. Rozumíš? Těch tam je. Ukončím jeho trápení. Pojď, bum. Jsem na cestě. Další pán do hrobu. Bum. Vidím na pozici. Nepriateľ. By jsme měli jakože trošku klidu tam více na sebe. Počkej, tady už mi běhá ten... Připravený. Urobím. Ticho, šlap. Urob to rychle. Počúvam. My se mezi tím pojďte přesunout tady třeba ke kostelu. Hlavně žádnou paniku. Ukončím jeho trápení. Tak, ten nevím, co tam si hledá v tom stromě, ale budíš. Tak šlo to nakonec, ty brďo, no. Víš, vyplatilo se tam jít. Připravený. Jsem na cestě. No, se teď už je to jedno. Tak, půjdeme semhle. Tady totiž tam nejsi, tady furt sedí nebo leží. Zkontrolujem pozíciu. Ne. Ano, vyrážám.
Jste v Silent Mode, doufám. Ano, skryjem se. Skrýte se. Pojď sem. Čekám na rozkazy. Hned tam půjdu. Pojďte sem. Vaše vzkazy, pane. Všechno lícuje. Další pán do hrobu. Jde k tomu mostu, ten si opravíme. Ťuk. Rozumím. Schovat. Ještě tu jeden někde. Pozvím se. Tady. Ano. Toho taky zneškodníme. Poslouchám, pane. Jednoduše. Tam jsou ty vlci. Čekám na rozkazy. A tam by to mělo být v klidu. Jsem tu. Zaujměte plné bojové postavení, ještě zkusím ty dveře. Tady mi to něco jako, když je zavřu, dostanu odměnu nebo nic. Ano, pane. OK. Tak nepřítel nikde. Všechno vybrané. Dokumenty, aha. Počuvám. Rozumím. Seberte dokumenty. Som tu, skryjem sa. Pojď opravit most, ale to asi až se zase objeví další ano. Kapitula. Pojď, hledám kryt. Podle těchhle dokumentů zde mají Rudí v plánu opravovat poškozená vozidla. V opravě je právě jeden nákladák a jeden tank. Také je tady seznam dalšího jejich vybavení. Takže mají těžké dělostřelectvo. A výbušniny. Díky nim bychom mohli vyřídit ten tank. Šikovná. Jasná věc. Mostek, jste nepočítali, my si upravíme. Jde tak pomáhle, ty kdo to říkali, dvojková mise. Kde se tenhle zranil tolku, tento kulomečník? Počuvám, rozumím. Som tu. Kdyby další mise na poprvý, to snad ne. Ale teď to tam bude ještě nějaký překvápko a hutné poselství. To byla snad druhá nebo třetí. Není jich moc. Tak, nikde nikdo, takže hodíme fokus. Klasika. Zkontrolujem pozíciu. Poč, vyrážam. Ty mám udělal znič nákladák a znič tank, jasně. Som na cestě. Tak to stačí jedno dělostřelectvo a jsem doma, viděl. To bych taky jako zase pošetřil. Zbytečně to tam praskat. Rozumím. Tak, hoď mi fokusa. Ježiš, tady je lidu. Tady je lidu. Nepriatel. Kde? Tady je lidu, ty brdo, granát mám jeden. Ano, pane. A ty nemáš to, ježiš, skrý se. Ano. Skryjem se. Jsou, tak někam na střel. Mám. Vaše rozkazy? Vyrážám. Vyrážej. Jsem připraven. Granátníka potřebuji dostat nějak blízko. To potřebuji dostat někam. Aha, počkej. Borec zde. A tady by mělo být v pohodě všechno. Čekám na rozkresu vám se. Pane? Zaujímám pozici. Ano, zaujímám pozici. Pozici. Pane? Ano, pane! To je to bylo. Nic, schovej se. Jsem tu. Schovej se. On by si šel jako jo blízko. Kapitán Korkorán. Počuvám. Tak bych tě šel i zabít. Nepriatel. Ježiš, tam je začet tam. Nepriatel. Ty bro. Ano. Není jich tam úplně malinko. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No, zvonek tu není, takže poplach se nespustí. Počuvám. Rozumím. To znamená, navrhuji tady se zabarikádovat. Připraven. Zaujímám pozici. Vaše rozkazy, hledám kryt. Tak, tohle by se mi líbilo. Ty tady lecos zmůžou. Jsem tu. Šavličkář semhle.
Čekám na rozkazy. Dobrý nápad. Lomečík semhle. Hledám kryt. A to ona uvidí, tenhle to bude. Co bude? Poslouchá, rozumím. Čekám na rozkazy, pane. Dobrý nápad. Vyrážám. Takhle. Ačka, ty ne. Zaujímám pozíciu. Kto zdes? Aha, už začíná. Připraven. Zaujímám pozíciu. Takhle. A tak teď je to... Hľadám kryt. Teď je zaměstnaný. Lučia pajti hlenuť. Vaše plány, pane? Rozkládám. Tak. Odstranit ano. Stealth. I teď jdi sem, ten granát bych tam asi hodil. Šup. Až to je zbytečný, co? To je lepší udělat toto. Vaše rozkazy. Odstraňuji stealth a nařizuji útok frontální na... Tam se netrefíš. Vaše rozkazy, pane. Idem do útoku. Zkus to, ale. Když to nevyjde, ty to rozkládáš. Na rozkazy, pane. Silent. Som pripravená. Tady to je taky vyřešení. Připraven. Když ten pes tady, no, tak ten je tu zajímavý hodně, no. Poslouchám, pane. Ten je tu zajímavý hodně, tady taky nevím, proč jsme si neroztáhli guloméťa. Tuto pojde. A po nevím, proč mě nezastřelil toho. Jaj, ten pes. Vaše rozkazy? Počkej. Ano, zameriavám. Tam posledně nějaký posily zase, že? Bez tak. Ale zvládcem to, ne? Myslím. Ano. Poslouchám, pane. Postarám se o to, pane. Celkem bez problému. Ale nezničili jsme ten tank? Ano, pane. Tady bych se potřeboval někde po skrytí dát. Kryjem se. Krýsa. Jsem tu. Ty postupujte ještě takhle. Jsem připravená. Ty tež. Jsem připravená. Ty půjdeš kam? Mením pozici. Máme. Poslouchám, pane. Kulomečík. Dobrý nápad. Zde. Vyrážím. Druhý, trošku nižněji. Hledám zde. Pozor, těžká zbraň. Ale kouká úplně do jiného vesmíru, čili... Vaše rozkazy? Rozkazy, pane? Nejbližší ticho šlap. Vaše rozkazy? Připravený. Ano? Připraven. Dobrý nápad. Vyrážím. Som tu. Tuto pojde. Tak. Ano? No, teď je to jedno asi. Útočím! Ne. Poslouchám, pane. Počúvam. Ty máš své rozkazy, ty taky. Ty mi tady jenom tohle zabíj. Nebude to čekat, pane. Přesně. Vidím mě, priateľa. Tak. Ano? Teď se mi vrať, pokud možno. Dobrý nápad, vyrážím. Sem. Hledám kryt. Sem. Vaše rozkazy. Zaujímám pozíciu. Sem. Jezis tu nemám. Vidím nepriateľa. Tam by se oplatilo, ty brďo.
Tady to půjde. Ten granát, ale... Granát! Posledný. A ono taky hodil po... To je šmejt. Proč to nez... On je silent modu, to je pitomec, ne, to si ještě neviděl. Bože. Stabilizuj mi tady. Jsem zraněná. Vím. Budeš žít. Ano? Potřebujem pomoc. Ty kokso, tohle mě vždycky... Jen klid, no, žít. Bych řekl. Připraven, postarám se o to, pane. Znáte to? Vaše rozka, tak já to vypáčím. Čekám na rozkaz. Našla jsem výbušniny. Vaše plány, pane? Tady ještě. To půjde. Připravený, snáď to bude stát za to. Ano. A to, že to mělo být původně stealth. Jasná věc. Jde na tom ještě hodně blbě. Vaše rozkazy, přesně tak, pane. Ano. Ano. Čekám, neberím všetko, co najdem. Přesně. Nic tady necháví, no nic výbušniny máme, takže dáme. Kdo našel ty výbušniny? Vaše rozkazy. Čekám na rozkazy, pane. Ano. Tak. Připravená. Presúvam sa. Som na ceste. Dohliadnem na to. Dobrá práce. Vesničané teď budou mít čas, aby se dali dokupy, než se tady Rudí pokusí znovu vybudovat základnu. No. To na poprvý. Ale jako nevím, no. Jak to hodnotit, když si kladně, když jsme vytřískaný jak blázen, ale tak zase s tou sestavou, ale jako statisticky, že jo, tři vyslaný čety, jedna na misi úspěšná, být zase dobitý, ale... Ježiš, tady jsem něco nechal, hlče, uveče. Vaše plány, pane? Rozumím. Palivo, tyjo, palivo. Takže jako, jak se to veme zase, no, ale je to další mise, celkem rychlá. Byť byla vidlejší, ale... Že tam byla sestava s jedním granátem a měl jsem dvě dělostřelectva. Dobitej jsem jak ratl. Ale bylo to svížný, rychlý a na poprvý. Ano, presouvám tak, se. Šup, přesuňte se tam všichni. No, nikde se snad zmobilizujeme, nějaký lékárničky mám, prachy mám. Všechno na zelený, jakož to většinou a vždycky tady to mě zajímá. Použil jsem 84 do gulometu, 34 do pušky, tak tam jsem získal a do pistole jsem víceméně. A získal jsem zase látku a palivo, ty, proto je neuvěřitelný úplně. Tak, když odcházíte z vesnice, zamávají na tebe tři dezertéři, jsou úplně u vytržení. Pranic nedbají na to, že jejich bývalí bratři ve zbraní jsou mrtví a jejich těla jsou pohozená po celé vesnici, nejspíše opravdu nenáviděli. Ty vojáci mají radost toho, že mohli někomu pomoct, válečné hrůzy ten pocit tentokrát nějak nezmenšují. Dokonce zledují zhledání druhých vojáků s jejich rodinami. Nemohu věřit svým očím. Tento obrázek normální rodiny před válkou, tak běžný, působil poslední dobu jako vzdálená představa, ale přesto tu byl a odehrával se uprostřed masakru ve vypálené vesnici plné mrtvých těl. Ty brdo, hele, vesničané dávají dohromady zbytky zásob rudých, vytvářejí dvě velké hromady, jedna je plná jídla a ta druhá střeliva, kulometů, munice a dalšího moderního vojenského vybavení. Budeš se muset, tvoji vojáci všechno neunesou, ty koky. 450 do pušky, no tak tady asi jasně do čeho jdu a ještě dokonce kulomet mecn. Takže beru vybavení. Děkuji. To je sice jako docela hustý na Sibiři, ale... Ale podívej se, tyjo, nádherně, ty teda trošku mám problém s tím dřevem aktuálně řešíc. Nicméně četa by se mohla vrátit, no tady můžu ještě třeba obchodníka, něco takovýho. Kašu. Jak se to... Tak asi ne.
Žádná dostupná aktivita. Tak, Ceta nechce vlátit, jo, ona už na cestě k vlaku je. No, počkáme ještě na tu jedničku, ta je trošku vyslusla. A vyrazíme teda směrem, teď máme furt ten převíst tu rodinu a první další velký město je na trase až někde. Je tady třeba doktor někde, těžko. Hele, tady hoří les, ty ústí. Na Aljašce, to fakt, že jo, čihej to. On už dohořel, aha. Masakr. Lesy. No tak já to trošku proberu, ať to trošku zrychlím, když už se mi teda podařilo zrychlit první bitvu, tak ať se dostaneme do nějakého dalšího příběhu třeba, který nás někam eventuálně zavede. Tak, pane Vítek, vy jste se tam našli co, 17 tohle? Jste na rybáci dobrý paliva. A když přitom tady mám... Ne, nemám, tohle byla četa 3. Četa 3 nemá u sebe. Má? No, tak to jsem tam nenašel opravdu nic. V podstatě. Tak, četa 3 to ještě zvládne, jak je přesměrovat. Lesem projel, tyhle se vracej, tyhle jdou k tomu jezeru. Všechno jak nějak souhlasí, až se vrátí tyhle, tak rozjedeme vlak. Ať nás zase ta hrozba trošku mine. Ať si taky odpočinou vojáci a podobně. Tak. Rozjeď ten vlak, pane. A tady jsme teda vyřízení, všechno pobraný. OK. Jo, počkej, tady zase někdo. Nikdo nikam dorazil? Jo, jezero. Tak rybař, a tam zase blinkáře a všechny, tak doufám, že to bude výživné a hutné. Ah, barikáda, tak my teď čas máme, takže já to zase zastavím, sice bych to klidně teď prorazil, když mám vepředu ten. Ale tak teď nechvátáme, snížená hrozba, ty brďo. Na začátku cesty, ještě tady, když už jsem přerušil niť, tak se podíváme, co mi tady kluci a ostatní na rybaří a podobně. To mě docela zajímá. Tady by mohly být nějaký zajímavé věci, tady mám konečně blinkáře v jezeře a toho lovce na příští a vidíš to a plný ryb a všeho, ty brdo, tady co 121 bylinek a 21 jídla, to je masakr, no, to je masakr. Tak, vy jste na tom jak, četa 2? Zvládnete ještě do lesa mi dojít? To bylo od vás úplně, ale vás nechci úplně vyřadit zase z provozu. No. Ale zase pravda je taková. Těžební les, tam by mohla trojka, ale ta už taky začíná být celkem poměrně vyslusla. Tak by to chtělo možná nějak obstřídat. Každopádně tady teda budeme odpočívat, vlaku 10 lidí bude vyčerpáno, tak mi odpočinou. Já bych ještě vyslal četu, jestli se mi teda podaří. Bez nábojů klidně, to mi je jedno. Já potřebuji jenom to město tam nahoru, aby mi došli. Optali se eventuálně. Co je tam zajímavého, nebo co se zde dá pořídit. Tak, četa 5. Bum, nasazuji. Posunu čas, blokáda, ne, co je vyřešený, jezero, nebo tady. Tak, ty vesnice nejsou prázdný v této oblasti, to se mi jako fakt líbí, no. Protože Magdalena má vlastnost hospodář, našla 42 kovů, konečně vesnice s kovem, kovárna, jídlo, vše. Se mi zdá, že to ani jako snad člověk nezaslouží, člověče. Tak, vraťte se k vlaku. Pře vás nemá teď smysl nikam pouštět, vy musíte odpočívat jak blázni. Tak já to ještě klidně šoupnu. Hrozba zatím žádná. Tak, blokádu odstraníme. Čím bychom měli získat ještě přesně, tak 73 dřeva. Kapacita skladiště, vagónu, všechno je v cajku. Já počkám na tu četu 3. Nebudu zrádce. Tak, v lese si zase něco, tady to lítá. Tohle je oblast úplně kruto přísná. Jsem fakt rád, že jsme se dostali sem, protože tady jsem úplně jsem získal moc a slávu. Tady ještě bych poprosil teda něco změnit. No vidíš, a my můžeme vyrazit pomaličku. Tak, tady bych teda poprosil, tu vidíš, 50 látky, tohle. Ty stimulanty jako, lékárničku jednu můžu koupit i tuhle, ať mám 4. Kávy, ale můžu mu prodat nějaký. Střelný prach, škoda, že nemá bylinky. Mu určitě ne to, ale prodám mu palivo. Ať něco z toho dostanu zase i já. Má 1500. Škoda mu to tady nechávat, jo. Dřevo bych poptal a koupil. Ale koupím takhle jenom tohle a ještě si odnesu prosím pěkně 600. 600 penízků. Tak, vraťte se k laku. Vlak už teda se rozjel po delší době. Tady máme jako dobrý prostor. Zajímalo si tady u toho lesa něco? Ono mi to za chvíli hodí nějakou misi, já nevěřím, že až do
Že až sem dolů pojedeme bez úhony, jako. Že to možný, jo. Já říkám, proč stojíme v Vlkobitvě, chybí technik. To já jsem ještě chtěl se tady podívat. Základní aktivity, kafe, polévka, to všechno v pořádku. Tady se teda nedělám v noci, to jsem pochopil, ale ten výzkum. Co ty míchaný vajíčka, co to třeba dělá? To je za 10 jídla. Zdá vybraným vojákům velkou zvýší morálku a odstraní hlad. To my nemáme, já bych potřeba něco na energii, ty. Že to tu není nic takový. Ten guláš, ty brdo, ten bych mohl začít vařit, ten dává morálku totiž. Jedno zdraví a jednak morálce za hodinu. No, guláš je dobrý, ty, počkej. Ty budeš dělat guláš. Když jsem ho vyskyl, já si na to nemám. Já na to asi nemám pec nebo tak něco, či? Ty budu dělat místo pro loupání brambor. Já nemám. Kluci jsou dělníci, ale kuchaře mám. Vyrábí kuchyňský vagón. Potřebuji nějakou dobrou kuchařku. Přisadí ke směně. A tady bych taky potřeboval nějakou dobrou, nebo dobrého kuchaře. Alžběta bývala v pohodě. Novostočný. A pozor, Herr Kommandant. Četa bílých vojáků pozoruje váš příchod. Jejich uniformy jsou potrhané a špinavé, jako by se neprali už celé týdny. Když váš vlak zastaví, vojáci přistoupí ke dveřím nejblíž tobě. Když se otevřou, jeden z nich vyštěkne, že jejich velitel si s tebou přeje mluvit. Nestihneš odpovědět, všimneš si vysokého muže, který kráčí přímo k tobě. Předpokládá, že je to bílý velitel. Důstojník bílé armády, na řeči nemáme čas, majore. Čekal jsem na vás příliš dlouho, namísto toho, abych bojoval. Upřímně doufám, že to nebyl ztracený čas a že ty historky o vašich schopnostech jsou pravdivé. Jsme neschopní legionáři. Všimá si, že přestože je velitel, tudíž má přirozeného muže, který mu má čistit uniformu, jeho oblečení je ve stejném zuboženém stavu jako těch ostatních. Zdá se, že tento velitel je zvyklý být v zákopech se svými muži. Důstojník bílé armády vraví. Nedaleko je předsunutá základna, o kterou prostě nemůžeme přijít. Držíme ji už celé týdny, ale situace není kritická, protože máme nedostatek jídla a střeliva. Kromě toho se potýkáme s čím dál větším počtem vzběhu. Potřebujeme vaši pomoc, jinak celá tato oblast padne do rukou rudých. Opravdu jste carův spojenec? Nejsem, ale než se ti opět podívá do očí, stroze pokyne k tvému vlaku, nadále pokračuje vyhrožujícím tónem, protože se tě snaží přesvědčit, abys mu vyhověl. Dovolte, abych vás varoval, vím všechno o vašem vlaku, vojácích cíli a skutcích. Jestli mě rudí zajmou, nebudu mít moc důvodu držet jazyk za zuby. No tak jako, a co by si... silné argumenty, vynasnažím se. Já jim z 20 morálka, důstojník bílé armády, dobrá, moji vojáci vám sdělí další podrobnosti, uvidíme se na bojišti. Báječné, jsem zaměstnaný. Otočí se a rychle jde k nedalekému autu, ve kterém odjede. Ostatní vojáci ti dají mapu, vysvětlují tu nejlepší cestu na místo a také to, podle čeho rozpoznají své spojence. Pak úspěšně odejdou i oni. Pomoc bílé armádě. Pomoc bojiště, to je ono? Jaj. Jsme se nedostali tak daleko, ukáž, jak to vypadá. 4 lebeční kostičky a četa 10, ty koky. Takže nejsilnější, co máme. A to si necháme na příště, myslím si, že bych se tam ještě třeba vlítnul a zkusil se střílet třeba hodinu a 10 minut videu, že by tam byly dvě mise, ale tohle nedám. To si budeme muset ještě počkat pikantně na další epizodu. Vážení přátelé, zhlášením od pana Langera, že vlaku se celkem daří, zásoby stabilizované, vojáci celkem svěží, si to doufnu říct. Takže budeme muset i vyslat to nejlepší, co máme, což by problém být neměl, protože máme spoustu střeliva, mleziva, nábojiva a všeho. Nemám granáty, mám lékárničky, mám kulomety, mám samopaly. Myslím si, že by to tam mohla být docela sranda, ale to uvidíme příští epizodu. Dejte like, palec, podívejte se na videa vlevo, děkuju moc, že jste součástí tohoto kanálu, celkově komunity. A už teď se nemůžu dočkat na další epizodu, mějte se krásně a ahoj.